Asi jste všichni zaznamenali mediální kampaň kolem této fotografie. Ono jí nešlo nezaznamenat, byla vedena tak neskutečně agresivně, že když jsem se dočetl, že svět před touto fotografií, nejenom fyzika, ale celý svět před touto fotografií a po něm už bude úplně jiný a že všechno bude naprosto odlišné, než bylo před tímto snímkem, tak jsem jenom lapal po dechu. A pokusím se tedy tu nešťastně vedenou mediální kampaň zasadit do správného rámce. Ten snímek je skutečně přelomový v tom, že jsme vyfotografovali poprvé nějaký objekt s úhlovým rozlišením 42 miliontin obloukové vteřiny. To je výzva do budoucna, protože budeme moci s takovýmto rozlišením zkoumat i jiné objekty, ale to, že to byla jedna z černých děr, konkrétně tato, její akreční disk, to si myslím, že je docela podružné, protože akreční disky fotografujeme už desítky let a sice ne s tímto rozlišením, ale fotografujeme. Čili to, co je tady důležité, je to fantastické rozlišení toho snímku. Nicméně je to teda snímek okolí černé díry, nikoliv samotné černé díry, to je taky nepřesné, když se říká, že jsme fotografovali černou díru, vyfotografovali jsme její okolí. A já to trošičku vezmu ze široka, protože není příliš dávno, co jsme vůbec netušili, že existují jiné galaxie než je Mléčná dráha. A že v těch jiných galaxiích dokonce jsou takové příšery jako černé díry uvnitř. A tenhle ten vývoj nabral obrovské obrátky. Vlastně v roce 1992 byla objevena první černá díra uvnitř galaxie, v centru galaxie. No a uplynulo pár desítek roků a jsme schopni fotografovat bezprostřední okolí tím, že jsme spojili radioteleskopy na většině země koule. A udělali jsme vlastně z celé země jeden obří radioteleskop, který se dívá do vesmíru. Je trochu děravý, pravda. Ty odrazné plošky jsou jenom tu a tam, ale to rozlišení je skutečně značné. Takže osnova mého povídání tentokrát není nějak přehnaně rozvleklá, jako to bývá většinou zvykem. Má jen čtyři části a ta poslední čtvrtina se bude teda týkat konkrétně toho, jak se pořizoval tento snímek, o kterém jste, jak předpokládám, slyšeli. Začal bych na počátku 20. století, kdy si astronomové někteří začínali uvědomovat, že by Mléčná dráha nemusela být jedinou galaxií ve vesmíru. A ten názor byl zajímavý, protože v Mléčné dráze ono to má vůbec dva významy. Mléčná dráha, to je jednak ten stříbřitý pás hvězd na obloze a jednak tak nazýváme naší vlastní galaxii, která vypadá jako dva hluboké talíře, které dáte na sebe. My jsme někde v okraji toho disku a když se díváme do směru toho talíře, tak vidíme tolik hvězd, že nás plynou v tu mléčnou dráhu, ten stříbřitý pás. A když se díváme kolmo, tak těch hvězd vidíme méně a vidíme tam jednotlivá souhvězdí. Ale kromě hvězd také vidíme na obloze různé mlhavé obláčky, velkou mlhovinu v Andromedě, mlhovinu v Orionu a další. A na počátku 20. století začalo být podezření, že ne všechny ty mlhoviny jsou opravdu mlhoviny, že některé z nich by mohly být za hranicemi naší galaxie. Dokonce někteří troufali, tvrdili, že by to mohly být cizí galaxie, ale neměli odvahu to tak nazvat, tak se říkalo opatrně extragalaktické mlhoviny. A tohle to trvalo v podstatě do roku 1912, kdy Vesto Slipher na observatoři Flagstaffu začal měřit červené posuvy těch mlhovin a začal zjišťovat, že asi teda jsou to opravdu galaxie za hranicemi Mléčné dráhy. No a začala se vést obrovská debata. Říká se tomu velká debata. Ta debata byla mezi proudem astronomů, který tvrdil, ne, ty mlhoviny jsou opravdu mlhoviny v naší mléčné dráze. A druhá polovina tvrdila, v žádném případě ty mlhoviny to jsou vzdálené galaxie, které se jenom promítají. Ten směr starý
že jde o mlhoviny, zastával Harlow Shapley a ten nový Herbert Curtis. A oba představitelé těch směrů, včetně dalších astronomů, byli pozváni do Washingtonu na takzvanou velkou debatu, kde každý z nich přinášel argumenty ve prospěch toho svého názoru. No a v tom roce 1920 tedy nebylo jasné, jak to ve skutečnosti je, zda teda takovéto objekty jsou mlhoviny nebo cizí galaxie, ale každá z těch frakcí teda přinášela argumenty, probíhalo to ve Washingtonu v Smithsonově institutu, vlastně je tam takové muzeum přírodních věd, tak v tom uspořádali tu konferenci. A výsledek byl prostě rozporuplný, protože každý si tvrdil své, jak už to při debatě bývá, a nikdo nehodlal ustoupit. A ten důkaz přišel později a byl to Edwin Hubble na observatoři na Moon Wilsonu, který skutečně zjistil, že Andromeda je cizí galaxií. Jak to zjistil? Vyfotografoval Andromedu, zjistil, že tam jsou v ní hvězdy a některé z těch hvězd, že jsou Cepheidy. Cepheidy jsou proměnné hvězdy, jejichž periodicita souvisí s jejich svítivostí. A tím, že on byl schopen spočítat skutečnou svítivost těch Cepheid, tak dopočítal, jak daleko je ta galaxie v Andromedě a zjistil, že je mnohonásobně dál, než jsou rozměry naší galaxie. A teď ten klíčový okamžik vlastně dějin astronomie, kdy jsme se dozvěděli, že existují další galaxie, Andromeda, že je první z nich a postupně byly další a další, tak o tom klíčovém okamžiku se v učebnicích píše, že nastal v roce 1923, jiný 1924 a v jiných 1925. Což je docela velký rozptyl, že je pro takovýto mezník. A jak to tedy je doopravdy? V roce 1923 byly pořízeny ty snímky Andromedy s hvězdami a Edwin Hubble už věděl, že za hranicemi Mléčné dráhy zjistil z Cepheid, že je to vzdálenější objekt. To byl duben 1923. Ale on to chtěl světu sdělit s velikou pompou na nějaké velice významné akci. A tou významnou akcí v roce 1924 byl vlastně sjezd Americké astronomické společnosti, který se konal ve Washingtonu, a ten byl v prosinci. A tam to chtěl sdělit. Jenomže mu nakonec do toho něco přišlo, takže na tom silvestrovském dýchánku, který byl vlastně přes Silvestra, konec prosince a leden 1925, tak tam poslal ve finále jenom dopis. A ten dopis tam byl přečten, že tedy objevil v Andromedě Cepheidy a zjistil, jak je daleko. A to byl okamžik, kdy velká debata skončila. Bylo to na Silvestra 1924, kdy se teda ostatní astronomové dozvěděli, že už není co řešit, že teda jsou další galaxie. Jenomže to bylo to, co přečetl jeho dopis, toho 31. prosince 1924, ale tiskem to vyšlo 1. ledna 1925, takže ve výsledku všechna tři data jsou správná. 1923 bylo uděláno pozorování, 1924 byl přečten dopis a 1925 to bylo publikováno tiskem. Velká debata tedy končí v roce 1924, řekněme to prostřední datum, a všem je jasné tedy, že existují další galaxie. Postupně se ukazuje, že většina z nich od nás utíká, což je způsobeno expanzí vesmíru. Ta byla objevena v roce 1927 a Edwin Hubble ji znova potvrdil v roce 1929, ale to už je mimo náš příběh. Věnujeme se tedy galaxiím. Jo, dobře jsem to udělal. Tak. Ty galaxie se soustředí do konce roku. Nejsou většinou samotné. Thank you.
já jsem nechal doběhnout ten zvuk, aby jsme se tady nepřekřičovali. Takže ukázalo se, že těch galaxií je obrovské množství, že se dokonce soustředí do celých kup galaxií. A tady se díváme na jednu z těch kup. Je to kupa z katalogu Abel, Abelova katalogu z pořadu 3827, což mi připomnělo tu knížku, kterou tady někdo vyhraje. To není ten týž Abel. Jo? Abelů je mnoho, jeden byl ten od Kaina, další Abel byl matematik, který dělá Abelovu transformaci a grupy a další záležitosti, ten souvisí s tou knížkou. A pak byl Abel astronom, který založil katalog takovýchto objektů, čili není Abel jako Abel. A ta kupa galaxií, na kterou se díváme, to je fotografie z Hubbleova vesmírného dalekohledu, zkombinovaná ještě s velmi velkým dalekohledem a s ALMOU, což je síť radioteleskopů. Je to kupa vzdálená od nás 1,5 miliardy světelných roků směrem do souhvězdí Indiana. A jestliže teda máme takové různé galaxie, kterých je velké množství, tak oni se občas sráží, srážejí. A to je docela zvláštní jev. To totiž není tak, jako když se srazí dva automobily a lítají plechy, udržené hlavy, ruce a podobné věci. Když se srazí dvě galaxie, tak těch hvězd je tam tak pomálu, že pravděpodobnost, že by se dvě hvězdy setkaly, je v podstatě nulová. Ty galaxie se pouze prolínají. To, co se tam děje, je, že gravitačně za sebe tahají ta oblaka plynu a prachu a přitom dochází k nestabilitám, při kterých vzniká obrovské množství nových hvězd. Takže při srážkách galaxií se tam objevují, to jsou tedy ty fialové oblasti, ve kterých překotně vznikají hvězdy. Tady vidíme jednu galaxii, druhou galaxii, jak se vlastně prolínají. No a při tom prolínání tyto galaxie po čase splynou v jednu větší galaxii. A když byly objevovány první galaxie, tak Edwin Hubble jako jeden ze tří lidí udělal také klasifikaci těch galaxií a tenkrát se lidé domnívali, že vlastně nejprve je eliptická galaxie a z ní se vyvine galaxie se spirálními rameny, krásně rozvinutými. Dneska víme, že ta cesta je většinou opačná. Ty galaxie se spirálními rameny, když se srazí, tak tu svoji parádu ztratí. A tím výsledkem je nějaká eliptická galaxie, nemastná, neslaná. A ty srážky probíhají v kupách galaxií opakovaně, velmi často. Takže některé galaxie, jak se sráží s jinými, tak se stávají většími galaxiemi, srazí se s další galaxií ještě většími. Ty galaxie prostě postupně splývají a ty černé díry v jejich nitru, ty se také spojí a bují do těch obrovských monster, jako je to, které bylo vyfotografováno. To je největší černá díra, kterou známe, 6,5 miliardy sluncí. A ta mateřská galaxie, ta prošla mnoha takovýmito srážkami, kdy postupně bujela a bujela. V dřívějším vesmíru ty srážky byly podstatně častější než dnes, protože jak vesmír expanduje, tak ty objekty byly sobě blíže a tím, že byly blíže, tak se častěji srážely. Dneska už to tedy není tak často jako v minulosti, ale přesto k těm srážkám galaxií dochází a dochází k velkému množství. Konkrétně ta galaxie v Andromedě, která byla objevená jako první extragalaktická záležitost, tak tam byl objevený modrý posuch, to znamená, že se přibližuje k nám. To už objevil v roce 1912 Vesto Slipher. A je to naprosto výjimečné. Většina galaxií tu expanzí od nás prchá. Ta Andromeda je blízko a za několik miliard let se srazí s naší galaxií a čekají přesně to, co jsem tady říkal. Jak naše galaxie Mléčná dráha přijde o spirální ramena, tak Andromeda přijde o spirální ramena. Vznikne z toho jedna velká eliptická galaxie, a ty černé díry, které jsou vnitru naší galaxie a vnitru galaxie Andromedy, splynou ještě větší celek. Ona není moc veliká, ta naše černá díra, kterou my máme v naší galaxii. To jsou pouze 4 miliony sluncí, jiné jsou ve 100 milionech a miliardách. A tady se díváme na jednu takovou typickou srážku dvou galaxií, které se říká tykadla nebo antény, protože ono to vypadá jako nějaký brouk z tykadly, ale jsou to dvě galaxie, které se sráží a udělají takovéto oblouky, vlastně rázových vln.
Pojďme se, konkrétně ta tykadla jsou souhvězdí Havrana, 45 milionů světelných roků daleko, což není zase tak příliš mnoho. Když jdeme do těch kosmologických vzdáleností, tak jsme až v miliardách roků. Tady na této animaci, která je udělaná počítačově, se můžeme podívat, jak taková srážka nebo přesněji prolínání dvou galaxií probíhá, kde se tam vytvářejí různé zajímavé mezistruktury, ale nakonec ta gravitace převládne, ta jádra přitáhne k sobě a výsledkem je vytvoření jednoho kompaktního útvaru bez nějakých rozsáhlejších struktur. Takže ta spirální ramena, to je dočasná záležitost, než to zanikne. Už jsem říkal, že tady nedochází ke srážkám hvězd, ale většinou se teda prolíná ten mezihvězdný prach a plyn a vznikají nové hvězdy. Teď to bylo gravitačně znova přitaženo k sobě. Postupně se to schruje v takový útvar, kterému říkáme eliptická galaxie, části odplynou do prostoru. Je to velice, velice častá záležitost, to se tady už vidíme, vlastně zárodek té eliptické galaxie, která vznikla splynutím dvou jiných galaxií. Tak, kde my se nacházíme? Už jsme si říkali, naše galaxie není sama, naše galaxie se nazývá Mléčná dráha, existuje řada jiných galaxií, například galaxie v Andromedě, v Trojúhelníku a tak dále. Ty galaxie se soustředí do kup galaxií, ty kupy galaxií se soustředí do nadkup galaxií a ty nadkupy galaxií to jsou vlastně takové základní stavební cihly vesmíru. A i naše galaxie patří do místní skupiny galaxií a do kupy galaxií a do nadkupy, která se jmenuje Laniakea. Ty Laniakea, to je vlastně náš hvězdný domov, ve kterém bydlíme. A dříve, když se dělaly celooblohové přehlídky, tak se jenom staticky posuzovalo, kde se nacházejí jednotlivé galaxie a dělaly se vlastně mapy rozložení těch galaxií. Ukázalo se, že ty galaxie jsou v různých stěnách, místy nejsou, tam vytvářejí bubliny, ale ten obrázek byl neúplný, dneska se ty mapy už dělají lépe, dneska se v těch mapách zakreslují proudnice, to tady vidíte. Každá galaxie má vlákenko a to je vlastně směr, kterým se pohybuje. Čili je to jako když máte v řece jednotlivý atomy molekuly a kreslíte proudnice, kudy ta řeka proudí. Čili dneska jsou ty mapy dynamické. Samozřejmě, že u těch rychlostí je odečtená expanze vesmíru, která na těch velkých vzdálenostech převládá. Čili jsou to skutečně vlastní pohyby galaxií. Ten radiální pohyb se měří způsobu spektrálních čar a ten tangenciální se měří ze skutečné změny polohy té galaxie na obloze, protože ty celooblohové přehlídky se dělají desítky roků a za ty desítky roků už ty pohyby jsou jasné. Což je strašně prýma, když se tohle to dělá, protože dříve jsme nevěděli, kde jsou hranice jednotlivých struktur, ale v okamžiku, kdy máme ty proudnice, tak přesně vidíme, co k sobě patří. Jakmile by tady bylo něco, co míří jinam, tak už to není z té naší struktury. Dokonce bych to neváhal připodobnit k tomu, co jsme se každý učili ve škole, že existuje rozvodí, že jo, taková pomyslná čára někde v horách. A na jednu stranu od toho rozvodí ty řeky tečou do jednoho oceánu a na druhou stranu do jiného oceánu. A vlastně na tom rozvodí tam se nic neděje. Takže i tady máme taková rozhraní, kde ty galaxie jsou stahovány k jednomu centru, a pak zase jiné centrum, tady je nadkupa ve vlasech Bereniky, Koma, tady je Shapleyho koncentrace, nadkupa Perseus ryby, to jsou naši vesmírní sousedé. Ale ten náš skutečný domov je Laniakea a tady tou červenou tečkou jsou značeny Teplice. Tady se nacházíme, včetně našeho slunce, sluneční soustavy a Mléčné dráhy a toto všechno je tady v té červené tečce. Tak, ještě je tady jedna ukázka, jak to vlastně všechno vypadá. My jsme součástí nadkupy Laniakea, tady někde bydlíme v této vidličce. Sousední nadkupa je Perseus ryby. A jestli jste slyšeli o velkém atraktoru, který stahuje galaxie do sebe, tak to je součást té naší Laniakei, ten velký atraktor. Pak je jiný takový atraktor, který přitahuje k sobě látku, to je Shapleyho koncentrace.
Další sousední nadchupa je nadchupa ve vlase Bereniky. A pak je tady velice zvláštní oblast, která se nazývá dipole repeller anglicky. My jsme to přeložili do češtiny jenom jako dipolový repeller, protože představa, jak to překládat, mi není úplně jasná. A to je oblast, ze kterého ty galaxie všechny zase utíkají. Jo. Ne, že by je tam něco odfukovalo, ale to je něco jako to rozvodí. Na tom rozvodí taky ty řeky tečou na všechny strany od toho rozvodí a není tam nic, co by tu vodu odfukovalo. Čili je to prostě oblast maxima gravitačního potenciálu, od kterého část těch galaxií běží tady v nadchupě Perseus Ryby, část zase do jiných nadchup a podobně. Takže takhle vypadá to naše supergalaktické okolí, naši nejbližší sousedé. Takže úplně nejbližším k naší Laniaké je nadchupa Perseus Ryby a pak je tady ta Shapleyho koncentrace, která stahuje z okolí galaxie k sobě. My si teďko promítneme takové krátké video, které začíná těmi historickými mapami, jak se dělali z celookolových přehlídek, kde vidíte ty stěny, bubliny, kde ty galaxie nejsou, a pak to postupně přejde ty současné mapy, kterým se říká V-web, V je od velocity, rychlost, a web je síť, rychlostní síť, že ty dnešní mapy jsou mapy, které v sobě mají zakomponovanou rychlost těch galaxií. Pojďme se na to podívat. Byla doba, kdy se razilo, že atraktor se bude nazývat česky přitahovač. Pak to teda zkrachovalo, tohle se to dneska už tak neřekne nikdo. Trošku jsem se bál, že kdybychom se tohle pokoušeli překládat ten repeler, takže by z toho vznikl repelent a to má úplně jiný význam. Ono stačí, že Massive Black Holes, část překladatelů, překládá masité černé díry, což mi se nesmíme irituje. Dnešnost masí tím nemá co dělat, takže nechme to radši anglicky, dipolový repeler, tím jistě zkazíme. Já jsem sice příznivec těch češtiny, ale ne za každou cenu. A blížíme se teda už tématu dnešního povídání. V některých těch galaxiích byly objeveny obří díry, anglicky Massive Black Holes, už jsem tady uvedl, což do češtiny můžeme překládat jako veledíry, nebo galaktické díry, nebo obří černé díry. Na hraně je masivní černé díry, to je obrovský překlad z toho mesi, a za hranou je masité černé díry. A Hubbleův dalekohled, který vlastně startoval v roce 1990, tak hned v roce 1992 měl velký projekt na sledování center galaxií a našel tam obří černé díry v několika galaxiích. Jedna z těch galaxií byla galaxie NGC 4261 se souhvězdí Panny, která je vzdálená 100 milionů světelných roků, a Hubbleův dalekohled v ní našel černou díru v hmotnosti 400 milionů sluncí. Ta naše v mléčné dráze má 4 miliony sluncí. Tahle je stokrát hmotnější. My známe černé díry vlastně dneska dvojího typu. Ten první typ jsou černé díry, které vznikají v závěru vývoje hvězd. Když hvězdě dojde termojaderné palivo, tak se může, ale nemusí zhroutit do černé díry. A tyhle černé díry mají hmotnosti 5-10 hmotností sluncí. Čiže to jsou ty hvězdné černé díry. A pak známe od roku 1992 ty galaktické černé díry, které jsou v centrech galaxií, a ty nemají hmotnost jednotky sluncí, ale miliony, stamiliony až miliardy sluncí.
Největší známá má 6,5 miliardy sluncí. No a když tenhle ten objev byl učiněn, no tak výsledek byl teda naprosto šokující, protože většina astronomů si kladla otázku, pro boha, co je to za strašně divnou galaxii, která má ve svém centru takové monstrum, takhle obrovskou černou díru. Uplynulo pouhých několik roků, kdy jsme zjistili, že každá slušná galaxie má v centru černou díru, a když jsme objevili galaxii, která tam nemá černou díru, tak jsme se ptali, pro boha, co je to za divnou galaxii, že ve svém centru nemá tu centrální černou díru. Čili ta změna tady byla veliká. Kolem té černé díry byl nalezený akreční disk, což je oblast plazmatu, která tady rotuje kolem té černé díry. My tu samotnou černou díru nevidíme. A ukázalo se podle teoretiků a pak následně podle numerických simulací, že by v tom akrečním disku měly být nějaké turbulence, které se spočetly. Tak se tam Hubble v dalekohled znova podíval v roce 1995, o pouhé tři roky později, a ty turbulence tam přesně našel v tom disku. Takže je vidět, jak krásně rozumíme té fyzice, co se děje v okolí černé díry, jak by to mělo vypadat. Mimochodem tedy první fotografie akrečního disku černé díry, tady vidíte fotografii, tahle ta je z roku 1995 a je to velice podobné tomu snímku, který byl tak medializován. Že akreční disky už fotografujeme delší dobu a není to nic zvláštního. Jak velké černé díry tedy můžeme mít? Hovořil jsem o těch hvězdných černých dírách, které vznikají na konci životní kariéry hvězd. Těch známe obrovské množství. Dneska jsou to tisíce černých děr, které známe tohoto typu. Jejich hmotnosti jsou jednotky hmotností Slunce. Pak máme ty galaktické černé díry, které mají, jak jsem říkal, miliony až miliardy sluncí. No a pak je tady ostrá hrana. Vlastně na vodorovné ose je hmotnost, tady je četnost. Ta četnost končí, podívejte se, tady je miliarda sluncí, někde 7 miliard sluncí, tady je největší černá díra, kterou známe, a dál už vůbec nic. Proč nemáme větší černé díry ve vesmíru? Tak jestli je pravda to, že ty obří černé díry v centrech galaxií postupně, jak jsme se bavili o těch srážkách, vznikají splýváním, tak potřebují dost času, aby tam vznikla velmi hmotná černá díra. A vesmír je starý pouhých 14 miliard roku. Čili asi za tu dobu existence vesmíru nestihly vzniknout ještě větší černé díry. Kdybychom si počkali 2-3 miliardy roků, tak asi budeme pozorovat i černé díry hmotnější, které vzniknou dalším splýváním těch jednotlivých galaxií v sobě. Na druhé konci spektra se velmi, velmi často hovoří, že by mohly teoreticky existovat malinkaté černé díry velikosti elementární částice. Nebyly nikdy pozorovány, existuje mnoho teorií, které říkají, že by mohly vznikat třeba krátce po velkém třesku, že by měly intenzivně zářit, což se možná zbystříte, že černá díra září, ale to jsou kvantové procesy, které u těch malých černých děr způsobují jejich vyzařování. Těch velkých to už není tak možné, ale prostě tyto malé černé díry pozorovány nebyly. Dokonce, když byla ta aféra kolem konce světa, já už jsem těch konců světa zažil tuším 8, ale ten poslední, to bylo několik let zpátky, kdy měl končit majský kalendář a média se předháněla v tom, jakou bídnou smrtí zhyneme, tak jeden z těch scénářů byl, že v CERNu srazí dva protony, z toho vznikne malá černá díra, sežere celou zeměkouli a to bude finále. Tak těším se na další konce světa, protože už mnoho času nemám a takový 3-4 bych chtěl ještě stihnout, takže je to docela zábavné číst, jak k tomu přistupují média. Co se týče těch malých černých děr, není tak úplně pravda, že bych se s nimi nesetkal. Já jsem se s nimi za svého života setkal celkem třikrát. To třetí setkání už jsem řekl, to bylo to bídné zhynutí naší civilizace při srážce v CERNu, což byl naprostý nesmysl. Ale poprvé to bylo ještě v době, kdy jsem byl na gymnáziu, kdy jsme měli nějaký časopis, který jsme povinně všichni museli kupovat a číst. A tam byly jednak
něco z přírodních věd, ale hlavní byla ta politika, ze které jsme dělali referáty, což dneska je strašně snadné, že jo, kontrolu cizí, kontrolu vlastní odevzdám, ale která v té době my jsme ty výhody opisovali, bylo to naprosto nepříjemné. No a jednou v tomhle časopise palcovými titulky na první straně bylo napsáno, že sovětští kosmonauté objevili několik malých černých děr na oběžné dráze kolem Země. Tak tam jsem si říkal, že ten časopis nebude v pořádku. Já už měl podezření delší dobu, ale vlastně mě to utvrdilo zcela. No, po druhé jsem se setkal s těmi miniaturními černými děrami. To zase není tak dávno, je to nějakých 10-15 roků. Když jsem si v Blesku přečetl, že v astronomickém ústavu Akademie věd zachytili jednu malou černou díru a že ji tam drží v nějaký pasti, tak mi zase zatrhnulo, vzpomněl jsem si na ty gymnaziální studie, říkal jsem si pro boha, co to kdo zase spáchal. Ale pak jsem si totéž přečetl v Lidových novinách a v dalších plátcích a zjistil jsem, že autorem je Česká tisková kancelář a oni to ty jednotlivý tiskoviny jenom přebírali. Tak jsem pátral tedy dál, kdo to spáchal, a byly to nakonec dva pracovníci astronomického ústavu. A jeden z nich byl Vladimír Karas, současný ředitel astronomického ústavu. A udělali to proto, protože měli den otevřených dveří v Ondřejově. A říkali si, že tohleto jim zvýší návštěvnost, protože to v té české tiskové kanceláři tam bylo napsáno, to končilo slovy, že tedy oni tam drží tu černou díru v nějaký pasti, že jí krmí, ale že jim umírá a jestli ji chcete vidět, tak okamžitě se přijde podívat. Dneska by si to myslím vládě už povedl, protože jako ředitel už takovéto vtípky asi neprovozuje. Jak vypadá taková černá veledíra, tak samotnou díru nevidíte, ta je někde uvnitř, je to oblast, která se zhroutila, takže úniková je z té oblasti, je to všechno světla, takže tu oblast nemůže nic opustit. Nicméně kolem té oblasti rotuje plyn a prach a ten plyn a prach samozřejmě vnitřním třením se zahřívá a září dominantně v infračervené oblasti, v rádiové oblasti. Část toho prachu padá dovnitř, do té černé díry, a ta se zahřívá extrémně. Tak extrémně, že se stane plazmatem. Plazma, tam už atomy nemají elektrony v atomárních obalech, ale ty elektrony jsou odtrhány a je to vodivé prostředí. Takže tomuto říkáme akreční disk, to je to, co bylo vyfotografováno na té fotografii. Jo? Akreční disk, plazma rotující kolem černé díry, které intenzivně svítí v celém oboru spektra až po rentgenové záření. Čili je to tepelné záření na všech možných vlnových délkách. Kromě toho tepelného záření, ten akreční disk, to jsou nabité částice, které tady obíhají. A nabité částice samozřejmě generují magnetické pole. Takže ten akreční disk je zdrojem velmi silných magnetických polí. A ta magnetická pole jsou neuspořádaná. A občas se stane, že siločáry těch polí se přepojují a přepojí se tak, že to magnetické pole si sedne do nižší energie, ono nejde nic k vyšším energiím přirozeně, do nižší energie, a ten energetický rozdíl zahřeje to plazma kolem a objeví se záblesk. Záblesk, k tomu záblesku se říká kvazipolarická oscilace, protože to není pravidelné. Občas prostě ty siločáry v tom akrečním disku, zejména na té vnitřní hraně, se přepojí, zablískne se v podstatě v rentgenovém oboru a to jsou neteplné záření z okolí té černé díry. To nemá teplný charakter a říká se tomu kvaziperiodické oscilace, protože když se udělá frekvenční rozbor, tak jsou tam dvě frekvence. Jedna frekvence je, dejme tomu, daná těmi přepojeními těch magnetických siločar, ke kterým probíhá třeba za několik hodin. A druhá periodicita je tam, že to plazma obíhá, se tam taky namapuje. Čili je tam perioda vlastně oběhu té vnitřní části akrečního disku. A ta magnetická pole, která tady vznikají, vytvoří magnetickou trubici. Velice silné magnetické pole. A to magnetické pole odchytí část těch částic z toho akrečního disku, které by ve finále chtěly spadnout do té černé díry.
ale nespadnou tam, protože odchytne magnetické pole a vymrští je obrovskými rychlostmi ve směru dvou výtrysků z té černé díry. Či typický pohled na černou díru je vlastně plynoprachý torus, akreční disk a dva výtrysky. Ten mechanismus toho urychlování si každý určitě dostane, dokáže představit, zejména ti, kteří mají doma malé děti. A když se takové dítko čistí zuby, ano, tak ne jako my dospělí, že by tu pastu způsobně takhle od konce tam si namačkalo, na to vezme, chňapne a stiskne, že jo. No a co udělá pasta? Vystříkne podél. No tak tohle je přesně to samé, akorát místo té tuby je tady magnetický pole, který to tlačí do centra a ty částice vystříknou obrovskými rychlostmi, téměř rychlostí světla. Samozřejmě ten výtrysk se pak brzdí o okolní prostředí, takže v dosti velké vzdálenosti od té černé díry se vytvářejí takzvané rádiové lalky, které už nejsou tak energetické a ten výtrysk se rozplizne do takových svítících rádiových laloků. Takže to je vlastně to, jak vypadá černá díra. A myslím, že tady máme takový animaci, plynoprachý torus, výtrysk, akreční disk s magnetickým polem. Všechno to nádherně svítí, jsou to nejsvítivější objekty ve vesmíru. Až na tu černou díru, která je tam v centru, která samozřejmě vidět není, ale to okolí je velmi bouřlivé a velmi svítící. Tady máme ještě graf, kde je znázorněno všechno ještě jednou. Pokud jsme v blízkosti černé díry, co tam můžeme vidět? Můžeme vidět ty výtrysky samozřejmě v magnetickém pole. Pak je tady dráha, které se říká poslední kruhová stabilní orbita, Last Stable Circular Orbit, LSCO. A to je poslední dráha, na které ty částice mohou obíhat po kružnici. Takže černá díra, to je těleso jako každé jiné. Tady klidně v takovéto vzdálenosti může kolem obíhat planeta a nehrozí žádné nebezpečí. Nebo nějaká jiná hvězda. Dokonce kolem té naší černé díry, která je v centru galaxie, obíhá celá hvězdokupa. A jednu z těch hvězd už jsme viděli, jak oběhla kolem dokola. Či těm objektům nehrozí žádné nebezpečí, ale nesmějí se dostat na 1,5 násobek poloměru té černé díry, pak už tady není stabilní dráha a po spirále se zřítí buď do té černé díry, anebo je vymrští ten výtrysk pryč. Takže poslední stabilní orbita je na 1,5 násobku poloměru černé díry. Ten poloměr černé díry, tomu se říká horizont nebo Schwarzschildův poloměr. Příklad, kdybychom chtěli udělat černou díru z našeho Slunce, tak ho musíme stlačit do kuličky, která bude poloměr mít 3 km. To je Schwarzschildův poloměr našeho Slunce. Kdyby někdo chtěl si hrát s naší Zemí, zatím teda technologicky na to nemáme, zaplať pánbu, a chtěl si z ní udělat černou díru, tak by musel celou tu hmotu naší Země stlačit do kuličky o poloměru 9 mm. Pak by se stala černou dírou. Zaplať pánbu, že to neumíme zatím. Takže vlastně, kdybych ze Země udělal černou díru, tak to máte 9 mm, 9 x 1,5 je poslední stabilní orbita kolem černé díry, která by vznikla z naší Země. Samozřejmě ta poslední stabilní orbita je současně vnitřní hranicí akrečního disku. Ten akreční disk stabilní je do toho 1,5 násobku Schwarzschildova poloměru, dál už ne, protože dál ty částice padají dovnitř. A pokud dochází k těm přepojení magnetických siločár, tak je to hlavně na té vnitřní části toho akrečního disku. Tady vidíme jednu takovou událost, přepojily se magnetické siločáry, objevil se záblesk. Těm zábleskům říkáme QPOs, quasi periodic oscillations, quasi periodické oscilace. No a potom další docela zajímavá oblast je trojnásobek Schwarzschildova poloměru, ta kruhová orbita, poslední stabilní orbita je trojnásobek Schwarzschildova poloměru. To je ten 1,5 násobek, je kruhová orbita fotonů někde tady. Jo, takže omlouvám se, řekl jsem to špatně, ta poslední stabilní orbita je trojnásobek poloměru té černé díry, na tom 1,5 násobku je kruhová orbita fotonů, což si člověk říká, to je strašně hezký, když ten foton takhle může obíhat tu černou díru. No a ono to moc hezký není, ona ta dráha je nestabilní,
Čili stačí jakákoliv porucha a ten foton buď spadne do té černé díry nebo uteče pryč, to je nestabilní dráha. Čili na 1,5 násobku je nestabilní kruhová orbita fotonu, na 3 násobku je poslední stabilní kruhová orbita, orbita částic. Díváme se na některé černé díry typické, které byly objeveny v průběhu historie. Toto je černá díra v galaxii 402930, vzdálená 850 milionů světelných roků souhvězdí Raka. A je to vlastně obří eliptická radiogalaxie, v níž je černá díra o hmotnosti 100 milionů sluncí. To je víc než ta naše, ta má 4 miliony sluncí, ale méně než ta první objevená, ta měla 400 milionů sluncí, že je to taková nějaká základní střední cesta. Jsou tady pozorovány všechny ty projevy, výtrysky, my tady vidíme kvaziperiodické oscilace v radiové oblasti. A ten snímek je kompozice, fialová barva je rádiový signál z Very Large Array, ze sítě radioteleskopů, modrá je rentgenový svit z Chandry a žlutá je zabavá dalekohledu optický. Takže ty výtrysky vlastně končí těmi rádiovými laloky. Toto je další z obřích černých děr, kde se vidíme výtrysky, vidíme rádiové laloky. Ty snímky vypadají většinou velmi podobně. I v naší galaxii je tedy ta centrální obří černá díra, která má zhruba 4 miliony sluncí. A signál z té centrální černé díry, světe div se, byl zachycený už v roce 1933. Nesmírně dávno. Byl to Karl Janský, což byl zaměstnanec Bellových telefonních laboratoří s českými předky, proto to jméno, ale on sám se narodil ve Spojených státech. A Karl Janský dostal za úkol od Bellových telefonních laboratoří monitorovat poruchy v telekomunikacích, postavil speciální anténu. Nebyla to anténa, jako dneska známe, ty mísové antény, byla to anténa dipolová, z takových tyčí složená. A protože potřeba byla otočná, tak použil kolem starý Fordky, byl schopen to otáčet. Tak to krásná historie. No a lokalizoval některé poruchy. Jedna z nich, která byla nejčastější, dlouho se s ní nevěděl rady, tak pak zjistil, že je to soused na sousední farmě, když startuje traktor. To byly poruchy, které tam viděl. Potom další byly poruchy od bouřek blízkých. Kdykoliv v blízkosti byla bouřka, tak tam sledoval poruchy v té telekomunikaci. Pak zjistil, že ty poruchy slyší i vlastně u velmi vzdálených bouřek, kde už nebyl přímý dohled, což byly odrazy od ionosféry. No a pak tam měl poruchy, které se objevovaly zhruba za 24 hodin, a nebyl stavu lokalizovat, odkud jsou. Nejprve si myslel, že přicházejí ze Slunce, že je to vlastně oběžná, že je to vlastně perioda otočení Země. Pak ale zjistil, že ta perioda není 24 hodin, ale 23 hodin 56 minut, což je ve skutečnosti doba, za kterou se hvězda dostane do stejného místa, takže věděl, že ten zdroj není stotožněný se Sluncem, ale teda někde z naší galaxií. A nakonec teda ho lokalizoval v souhvězdí Střelce a je to první objevený rádiový zdroj, který byl nalezený a dnes víme, že to byl signál z té centrální černé díry, ale to Karl Janský samozřejmě netušil, že objevil vlastně signál z černé díry, protože v té době o černých dírách nikdo ještě nevěděl. Tak to byl rok 1933, postupně se zpřesňovala velikost toho zdroje, že se ukázalo, že je velmi malý. A nakonec dneska víme, že Schwarzschildův poloměr je 800 astronomické jednotky, což je 12 milionů kilometrů. To vám možná připadá hodně 12 milionů kilometrů, když jsem tady říkal, Slunce má poloměr 3 kilometry, kdyby bylo černou dírou Země 9 milimetrů. Ale ono to zase není tolik, jo, 12 milionů kilometrů, vemte si, že Země je vzdálená 850 milionů kilometrů, čili to nejsou příliš velké rozměry. A je to tím, že je to ta obří černá díra, která má 4 miliony sluncí. Ono si to můžete i sami spočítat, jestliže jsem vám sdělil, že Slunce má poloměr černé díry 3 kilometry, kdyby se mělo stát černou dírou. A tenhle ten zdroj má 4 miliony sluncí, no tak to je 4 miliony krát 3 kilometry, to je lineární, to je 12 milionů kilometrů je poloměr.
A i u té naší centrální černé díry se ukázalo, že není to nějaký chcípáček, který by úplně vyhasly. Ty 4 miliony je relativně málo ve srovnání s ostatními, ale jsou tady také sledovány kvaziperiodické oscilace. Když se podíváte na tyto dva snímky té naší centrální černé díry, tak tenhle ten bílý kroužek označuje polohu té centrální černé díry. S2 je hvězda, která obíhá kolem té černé díry. S1 je další hvězda, tady je celá hvězdokupa, která obíhá kolem té centrální černé díry. A ta hvězda S2 je důležitá proto, že jako u první byl pozorován kompletní oběh kolem té centrální černé díry, což umožnilo spočítat přesně její hmotnost, když se zná periodicita. A toto je snímek, který byl pořízený na vlnové délce 1,65 mikrometrů, to je infračervená oblast. A ten pravý snímek ze stejného místa byl pořízený o 39 minut později. Hvězda S2, to je to též. Ale v tom místě té černé díry tady žádný signál není. A o 39 minut později v tom infračerveném záření tady velmi intenzivní signál. Je tam záblesk v infračerveném záření. To jsou ty kvaziperiodické oscilace, kdy akreční disk v té vnitřní části má siločáry magnetického pole neuspořádané a jejich přepojením tam dojde k uvolnění energie. No a stejný signál je sledován i v rentgenové oblasti. V rentgenové oblasti je tady taky pík v blízké infračervené oblasti. Takže je to záležitost běžná pro vlastně všechny černé díry těchto obřích rozměrů a tu naši nevyjímaje. A teď, jak se teda takové černé díry pozorují? No nijak, že jo, oni nejsou vidět. Čili můžeme je pozorovat buď to z oběhu objektů kolem nich, a nebo z těch světelných projevů, nebo elektromagnetických projevů v jejich těsném okolí. Ideální je infračervený nebo rádiový obor, protože ten prochází vlastně i plynem a prachem naší mléčné dráze docela slušně, takže je to možné vidět. No ale když máte takový radioteleskop, tak on má rozlišovací schopnost danou velikostí té mísy. A to je často málo. Takže se vyplatí ty radioteleskopy slučovat do polí, ale pak každý ten radioteleskop měří samostatně. Když jsou dva nebo tři, tak se ten signál dá v reálném čase spojovat a zjišťovat, jaký je výsledný signál. Tomu se říká interferometrie. Ale pokud těch radioteleskopů jsou stovky nebo tisíce, no tak v takovém případě se pořizují pouze záznamy s časovými značkami a ten signál se zpracovává mnohem později. A to je typické dneska pro jakékoliv vědecké zařízení, že každé zařízení, ať je to Large Hadron Collider nebo cokoliv, chrlí obrovské množství data, ta se zpracovávají někdy i 5-10 let poté, co byla data pořízená. Jo? Nikdy to není v reálném čase. Stejně tak Tevatron jste asi slyšeli, druhý největší rychlovař světa, ten byl zavřený v roce 2011 ve Spojených státech a máme 8 let poté a ještě to chrlí objevy z těch dat, která tam byla naměřena. Pojďme se teda podívat na typická radioteleskopická pole. Tak asi nejznámější široké veřejnosti je Very Large Ray, velmi velké pole. Je to v Americe 27 radioteleskopů, jsou to jednotné mísy, každá má průměr 25 metrů a hmotnost 230 tun. A tady je to seřazení takového písmene Y, není to nutné, tady vidíte kolejnice, po kterých se dají šíbovat ty mísy, takže ty tvary se dají udělat různé, i když poněkud omezeně, ale nejvzdálenější mísy od sebe jsou 36 km. To dá rozlišení této radioteleskopické sítě. Když se na to podíváte, tak si řeknete, to je nějaký divný, že jo? Protože tady vidíte nějaký šíny a tohle to není 36 km, když ta anténa má 25 metrů, že jo? Tak oni jsou schopní to rozvíst na několik kilometrů dálky, ale existuje ještě jiný radioteleskopický pole, který si představíme za chvíli. Very Large Baseline Array. A tato síť si vypučuje jeden radioteleskop z toho druhého pole, tím dostane to rozlišení, čili tím se dostane na těch 36 km, čili jeden radioteleskop je půjčený
aby to dalo tu základnu, která je důležitá pro rozlišení. Další radioteleskopické pole je Very Large Baseline Array. Je to pole 10 radioteleskopů, jeden z nich si právě půjčuje to předchozí pole, rozmístěných napříč Amerikou. A nejzápadněji je na Havaji a nejvýchodněji na Panenských ostrovech. A mezi tím je 8600 km. Čili tady ta základna je 8600 km, což je fantastický a to rozlišení je velmi kvalitní. Samozřejmě ideální je spojit radioteleskopickou síť napříč celou zemí a ještě lepší by bylo mít někde družici, která mi rozšíří tu základnu, což kdysi byla družice Halka v rádiovém oboru, ale ta už nefunguje. Takže dneska, v dnešní době, než bude nějaká další rádiová družice, tak vlastně musíme vzít za vděk rozměry naší země a pokusit se udělat radioteleskop z celé země. To znamená vzít něco na jižním pólu, vzít něco tady na severu, aby jsme měli co největší rozlišení a co největší radioteleskopickou síť. Těchto 10 radioteleskopů, které udělalo průkopnickou činnost vlastně ve slučování toho signálu a pomocí takzvané inverzní Fourierové transformace se ten signál slučuje dohromady, za to byla udělena dokonce Nobelova cena, tak celý tohleto radioteleskopické pole je financováno organizací, které se říká National Science Foundation. A pokud jste někdo měli něco dočinění s grantovou agenturou České republiky, tak je to v podstatě to samé, ale mnohonásobně bohatší. Tak, tady se pak díváme na jednotlivé antény tohoto radioteleskopického pole, které bylo před obrazem těch velkých polí, ale v tuto chvíli tady je to jenom 10 radioteleskopů, dneska jsme mnohem dál. Další radioteleskopické pole, které bylo dostaveno relativně nedávno pro milimetrovou oblast, je v Atakamské poušti. Je to Atacama Large Millimeter Array. Je to 66 antén o průměru 12,5 metru. Tady vidíme některé z nich. Ty antény se dají složitě vozit pomocí náklaďáků, taky se dají překonfigurovávat. Je to v nadmořské výšce 5080 metrů. Možná si řeknete, proč pro Boha se staví radioteleskopické pole takhle vysoko. Nemuselo by se stavět. Může být radioteleskopické pole i v nížině, ale pak nemůže sledovat na milimetrové vlnové délce. Ty milimetrové vlny, které jsou strašně důležité, protože v nich svítí relativní záření. V nich svítí v milimetrové vlně prach z mléčné dráhy. Čili my bychom ten signál chtěli přijímat. Tak ty milimetrové vlny intenzivně pohlcuje vodní pára. A vy máte v podstatě jen tři možnosti. Buď to jít do vesmíru a pozorovat to ve vesmíru, kde není atmosféra, nebo být vysoko v horách, kde ta atmosféra už tolik nevadí, to je tady tento případ Almy, nebo být na jižním pólu, kde je taková kosa, že ta vodní pára vymrzne a nevadí a ta milimetrová vlna tam projde. A víc možností v podstatě nemáte. Buď to být v zimě, nebo vysoko, nebo na oběžné dráze. Takže Alma je vysoko, 5000 metrů nad mořem, tam ta vodní pára už je zanepatelná a může pozorovat i v té milimetrové oblasti. Dokončena ta stavba byla v roce 2012 a se stavbou se započala v roce 2003. To je typický pro ty evropský projekty, že jsou nesmírně rychlí. Vemte si 2003-2012, to je nějakých 9 roků a za 9 roků tady bylo postaveno 66 radioteleskopů, to je obrovský fofr. Stejně tak teď se staví 39-metrový optický dalekohled, který se jmenoval extrémně velký evropský dalekohled EELT, dostavěný bude v roce 2024, čili velice záhy za 5 roků, ale už se nemenuje extrémně velký evropský dalekohled, protože na to Brazílie přidala nějaké peníze, tak už to nemůže být evropský, takže to se z toho vypustilo, už je jenom extrémně velký. Tady se díváme na Almu, Atacama Large Millimeter Array, velké radioteleskopické pole pro milimetrovou oblast vysoko v Atakamské poušti. Podmínky naprosto ideální, podle dochovaných záznamů tam 400 let nepršelo a ty záznamy jsou 400 let staré, jako starší záznamy nejsou, takže pravděpodobně tam nepršelo ještě delší dobu. Je to ideální, je to suchý, je to krásný, ale
pokud tam nemáte silnici, když jedete autem, tak ten oblak toho prachu je za vámi několik kilometrů, takže vy auto tam nemůžu jít za sebou. Pojďme se podívat na osazování poslední antény Atacamského pole. Nic tam neroste, to je myslím velmi dobře vidět. Je to střední Chile v Andách v blízkosti hranice s Bolívií a s Argentinou, na tomto mezí vlastně, a na chilské straně. Jak se stěhuje taková anténa. Teleskopy, které se účastnily toho snímku, či Alma už do nich patří. Dalekohled, jestliže chceme udělat radioteleskop z celé země, tak potřebuje mít něco na pólu. Takže tady jsme na jižním pólu a jsou tady dva přístroje. Jeden je Bicep 2, který je tady v nadpisu. To je tohle, tím se nebudeme zabývat, protože se to naší přednášky netýká. Já neměl jiný snímek k dispozici, ale nás zajímá tady ten přístroj vzadu. To je South Pole Telescope. A je to radioteleskop o průměru 10 metrů, který je na jižním pólu. Fantastická poloha. Jednak ten radioteleskop může pozorovat milimetrové oblasti, protože tam ty vodní pály jsou vymrzlé. A jednak je na jižním pólu, což nám rozšíří tu základnu od těch ostatních radioteleskopických polí. Takže tento radioteleskop byl také použit při fotografování toho klíčového snímku. A tady už se díváme na projekt Event Horizon Telescope, který odstartoval v roce 2012. Překlad by zněl dalekohled pro pozorování horizontu událostí. Horizont událostí, to je vznešeně vlastně ten poměr černé díry, za který nevidíme. Že to dalekohled pro pozorování vlastně černé díry, ale vy nemůžete pozorovat černou díru, čili pro pozorování těsného okolí té černé díry, to je přesnější název. Ale to, kdyby se takhle nazvalo, by to neznělo tak vznešeně, čili Event Horizon Telescope je asi dobrá volba. Celé je to spojení mnoha a mnoha radioteleskopů. IRAM je 30-metrový radioteleskop španělský, o Almě jsme se bavili, Atacama až milimetr array, tady vidíte její polohu v Atacamské poušti, pokud znáte Chile,
Antofagasta, je tady nějaký 100 kilometrů severněji. A Apex je první z radioteleskopů, který byl v této oblasti osazen, a teprve po něm vlastně pokračovala ALMA. South Pole teleskop je na jižním pólu, James Clerk Maxwell teleskop a další a další. To samozřejmě nejsou všechny radioteleskopy, které máme. To byly radioteleskopy, které šlo použít do toho snímkování na 1 mm. Pakliže nebudeme na 1 mm a nebudeme omezeni těmi velkými výškami anebo jižním pólem, tak můžeme dělat podstatně lepší radioteleskopická pole, kde bude těch radioteleskopů větší množství. Ale jestliže jsme v té milimetrové oblasti, kde vadí ta vodní pára, tak je to jenom těchto pár přístrojů. Tady potom jsou k tomu přidány ty žluté, toto je Very Large Baseline Array, o něm jsme se bavili, to je 10 radioteleskopů od Havaje po Panenské ostrovy. A to jsou pak radioteleskopické sítě už celosvětové, ale jen to modré teda posloužilo pro ten snímek, protože ty jsou schopné měřit milimetrové oblasti. Dneska vlastně všechny radioteleskopy světa, včetně Parkers, které jsou v Austrálii, včetně Evropského pole, je to propojené do jedné celosvětové sítě, ale ta celosvětová síť radioteleskopická neumí na tom milimetru. A ten milimetr je pro ty černé díry podstatný, takže tam se musí vybírat ty radioteleskopy, které jsou vysoko anebo v zimě. Staví se fantastický radioteleskopický pole, který se jmenuje Square Kilometer Array. Stavba započala v roce 2018, teď máme rok 2019. V roce 2020 příští rok skončí první fáze. Na konci té první fáze bude spojeno 500 radioteleskopů v Austrálii a 200 radioteleskopů v jižní Africe. Je to zatím největší projekt historie lidstva, do kterého se pustilo po vědecké stránce. Bude to mnoho tisíc antén, které dohromady budou mít sběrnou plochu kilometr čtvereční, proto Square Kilometer Array. A budou tam antény tří typů, jednak ty klasické mísy, které známe. Potom tam budou dipolové antény, ty se díváme tady, pro nízké frekvence. A pak tam budou takové trubičky, říká se tomu radiometry, které budou dělat takové kompaktní pecky pro střední frekvence. Čili tyto tři typy antén budou dohromady tvořit to obří radioteleskopické pole. Je to evropský projekt. Ředitelství je Jodrell-Bank, což je jižně od Manchesteru, kde je radioteleskop Lovelock po průměru 76 metrů. Ale v Evropě tohle to nepostavíme. Přidalo se k tomu spousta zemí dalších, čili přerostlo to z toho evropského projektu do mezinárodního projektu, ale Evropa tam má hlavní slovo. A ta stavba probíhá na dvou místech na světě, jednak v Austrálii, jednak v jižní Africe. Takže ta pole Square Kilometer Array nakonec je tomu dvě pole, každé z nich bude mít kilometr čtvereční sběrnou plochu. A představa je taková, že ta centrální část, která bude mít sběrnou plochu půl kilometru čtvereční, 50%, bude mít napříč nějakých 10 kilometrů. A pak budou po spirále jednotlivé stanice a ty stanice budou končit nějakých 3000 kilometrů od toho centra. Čili 3000 kilometrů, dalších 3000, čili na průměr jedno to zařízení bude mít 6000 kilometrů. To se samozřejmě nevejde do Austrálie, takže ty antény budou i na Novém Zélandu. Nevyjde se do Africké republiky, ty antény budou na Madagaskaru, v Botswaně, v Namíbii, budou v podstatě po celé Africe. Je to obrovský projekt pro dva světa díly. A tady se mi několikrát lidi ptali, proč je to do spirál, a nakonec jsem to teda zjistil. No, kdybyste to měli lineárně, tak takový dva radioteleskopy, který spojujete, mají ve směru kolmem na tu spojnici, mají rozlišení daný průměrem té mísy. A ve směru podél té spojnice je to daný vzdáleností těch radioteleskopů. Takže vy, kdybyste měli ty linie takhle přímo, no tak byste měli fantastické rozlišení ve směru té linie, žalostný napříč, a mezi touhle linií a touhle linií byste neviděli téměř nic, tam by nebylo žádné rozlišení. Že ono se to musí takhle stáčet,
abyste postihli těma dvojicema spojovaných radioteleskopů všechny možný úvy. Čili to je důvod skutečný, aby se udělalo rozlišení ve všech směrech toho systému. Tak, tady se díváme na tu centrální oblast, kde tedy jsou tři typy míst. Klasické antény, klasické mísy, takový ty pecky s těma radiometrama a dipolové antény. A z toho bude vybíhat teda těch pět spirál. Tohle to jsou surikaty, předchůdci, no, oni tam bydleli, no, ještě tam bydlí. A ono se to nedělá na zelené louce, jak v té australské části už stálo pár radioteleskopů, 36 antén tam bylo, říkalo se tomu Australian Square Array Pathfinder, hledač cesty pro to pole australské, ASCAP. A také v té jižní Africe měli 16 antén a to se jmenovalo Karl Ray Telescope, zkrátka CAT. CAT. No jenomže někoho napadlo, že tyhle ty potvory, které tam bydlej, že se anglicky řeknou Meerkat. Takže se tomu přidalo to Meer, to pole se teď nazývá Meerkat, CAT je Karl Ray Telescope a Meer připomíná, že jsou tam tyhle ty bytosti, které tam byly předtím. Pojďme se podívat na první snímek, který to pořídilo. To totiž funguje to pole zachodu, že jo? Tak jak se přidávají další radioteleskopy, tak už to pracuje. To pracovat stále lépe a lépe, že tohle je snímek centra naší galaxie, pořízený tou africkou částí Square Kilometer Array, která už funguje fantasticky. Přidávají se další a další antény, jak jsem říkal, do příštího roku v jižní Africe bude 200. Vemte si Atacama 66 a v Austrálii 500. Ve finále to budou tisíce a tisíce antén napříč dvou kontinentů. A takovéto pole bude schopné dělat mezihvězdnou chemii, detekovat jednotlivé organické molekuly, jejich vibrace. Bude schopné sledovat třeba pulzary napříč naší galaxií, což jsou krásné časové značky, a ve zpoždění těch signálů detekovat gravitační vlny a nádherná prostě fyzika, která nás čeká u takovýchto obřích polí. Pojďme se podívat na ten projekt. Současnosti
který ty první dva roky od 2018 do roku 2020 skrapsl 2 miliardy euro, což sice se zdá hodně, ale na druhou stranu, když to porovnáte s vojenskými rozpočty, tak je to naprosto zanedbatelná částka. Tak tady k tomu už se nechci věnovat nějak dopodrobna. Je to graf, na kterém je na podrobného se frekvence na svisle intenzita signálu a to, co bychom rádi chytli, jsou reliktní gravitační vlny, to je tato oblast. A v podstatě do toho zasahují dva přístroje, to Square Kilometer Array, které to bude schopné zachytit, a potom Big Bang Observer, což bude soustava 12 sond, které asi budou svítit a její stavba je v nedohlednu. Čili dneska vlastně budeme mít k dispozici jediný přístroj, který bude schopen zachytit reliktní gravitační vlny z počátku vesmíru. No a pojďme teda na ten slavný snímek. EHT, už víte, co je, to je Event Horizon Telescope, to je to spojení těch radioteleskopů, kdy z celé Země uděláme jeden ošklivý děravý radioteleskop. A když v roce 2012 ten projekt vznikl, tak v podstatě soupeřili dva objekty o to, kde se pokusí udělat ten snímek. Jeden ten objekt byla ta černá díra v centru naší galaxie, v centru Mléčné dráhy, 4 miliony sluncí. Je relativně malá, ale je zase blízko, takže se dá snadno fotografovat. A druhý ten objekt byla černá díra v galaxii M87, která má hmotnost 6,5 miliardy sluncí a je nejhmotnější vůbec. Takže tyhle dva objekty mezi sebou soupeřily. Pořizovala se data obou dvou. Takže když bylo oznámeno, že toto společenství pořádá tiskovou konferenci a na ní zveřejní snímek, který překvapí svět a svět po něm bude jiný než předtím, tak všichni tušili, že buď to bude ta centrální černá díra v naší galaxii, anebo ta v té M87. Nakonec to byla ta v té M87, ta nejmotnější. A výsledek z těch dat pořízených v naší galaxii nebyl dosud zveřejněn, takže buď je tam nějaký problém, anebo už to nepovažují za důležité. Tak, jde o kupu galaxií v souhvězdí Panny. Tady bíle máme vyznačeno souhvězdí Panny. Toto je Spica, nejjasnější ze souhvězdí Panny. Je tady celá řada galaxií, které tvoří kupu a nás zajímá galaxie M87, která je obří eliptická galaxie, která vznikla postupným slučováním z mnoha a mnoha galaxií předtím. Prošla mnoha srážkami a při těch mnoha srážkách se uvnitř spojovaly ty černé díry až do té největší, kterou známe, která má 6,5 miliardy sluncí. Tady se díváme na kupu v Panně. Je to teda společenství mnoha galaxií a jedna z nich je ta M87. Je to jedna z největších galaxií v té kupě. Či každý útvar, který tady vidíte, to nejsou hvězdy, ale jsou to galaxie. 100 000 hvězd tvořící hvězdné ostrovy. Takovýchto kup je ve vesmíru velké množství. My patříme k nadkupě Laniaké, jak jsem tady ukazoval na počátku. Tak asi pokročíme dál. Tak to už jsme u té klíčové galaxie M87. Vidíte, že oproti jiným galaxiím je veliká, což by mohlo být způsobeno na tom snímku tím, že je blíže samozřejmě, ale není to tím způsobeno. Ty galaxie jsou zhruba všechny stejně daleko, protože patří do té kupy v souhvězdí Panny. A toto je obří eliptická galaxie, která už nemá žádné struktury, žádná ramena, která vznikla opakovaným slučováním galaxií menších. A ta centrální černá díra má teda 6,5 miliardy sluncí, akreuje z akrečního disku zhruba hmotu odpovídající jednomu slunci za 10 roků. Jdou z té centrální černé díry klasické výtrysky. Nejsou
vůči nám jaksi kolmo, ale jeden míří blíže k nám a druhý od nás. A relativistickými efekty je ten, co míří blíže k nám, zesílen světelně a ten vzdálenější potlačen. Přístroje mohou vidět i ten vzdálenější, ale tento výtrysk je nejzkoumanějším výtryskem z černé díry vůbec. Byl zkoumán ve všech nejrůznějších oborech spektra. Dokonce bylo teoreticky předpovězeno, že by základna toho výtrysku, vzhledem k tomu, jaký je tam akreční disk, měla začínat na 5,5 násobku Schwarzschildova poloměru. A už v roce 2012, kdy ten projekt Event Horizon Telescope teprve začínal, toto bylo potvrzeno jinými projekty. Čili tato černá díra byla v hledáčku světových projektů delší dobu a v roce 2012 byla vyfotografována základna toho výtrysku. Tady se díváme, jak ten výtrysk vypadá v rentgenovém oboru z rentgenové observatoře Chandra, jak vypadá v rádiovém oboru z Very Large Array, což je ta soustava 25 radioteleskopů, kterou jsme si ukazovali v Novém Mexiku. Hubble Space Telescope, vizuální podoba. Kdy jedině, když ty snímky složíte ve všech oborech spektra, tak se můžete dozvědět zajímavou fyziku, protože každé to záření je jiného původu. I v tom výtrysku je tepelné záření, v tom výtrysku je synchrotronní záření od elektronů, které rotují kolem magnetických siročar v tom výtrysku a vysílají charakteristické záření, že je tam mnoho typů záření. Tady potom se díváme v rádiové oblasti na snímky toho výtrysku na 7 mm, na 2 cm, na 20 cm. Takže vidíte, že se to vlastně liší i v samotné té rádiové oblasti. A ten projekt Event Horizon Telescope nefungoval na těch centimetrech, to může každý radioteleskop, ale říkali jsme si, byly vybrány takové radioteleskopy, které jsou schopné na ten 1 mm. Že ten snímek byl pořízený na 1,3 mm. A toto je z roku 2012 fotografie vlastně paty toho výtrysku a skutečně na 5,5 násobku Schwarzschildova poloměru, tak jak vyšlo z teorie, že opět je tady vidět, že ta teorie nádherně funguje. Matematický počítačový model černé díry v centru M87. Toto je akreční disk, plazmový disk, ve kterém je generováno magnetické pole. To magnetické pole vytváří ty charakteristické trubice. A ten snímek vlastně zachytil tu centrální část toho akrečního disku. Pojďme se podívat, v jaké oblasti to je. Souhvězdí Panny. Skloněný, či samozřejmě ten akreční disk je skloněný. Jak je tedy možné, že vidíme tu druhou stranu, kterou bychom vidět neměli, že, která je za tou černou dírou. A už jsem tady říkal, že jsou možné kruhové orbity fotonů kolem té černé díry. A díky tomu, že ty fotony tady obíhají, než vyletí pryč, nebo vletí do té černé díry, tak my vlastně vidíme tu přilehlou část, která je intenzivnější, ale vidíme i tu vzdálenou část, kterou bychom vidět neměli, která je za tou černou dírou. Díky tomu, že ty fotony tam obíhají a krouží, tak nám to zobrazí i tu vzdálenější část. A toto je teda vnitřní část akrečního disku, což je v obloukové míře 42 miliontin úhlové vteřiny. A to je na tomto fantastický, že tím spojením radioteleskopů se dosáhlo tohoto rozlišení, že jsme se mohli podívat i na tak vzdálenou černou díru, jako je v galaxii M87. Samozřejmě akreční disky můžeme fotografovat u blízkých černých děr bez nejmenších problémů. To už je teda finální podoba toho snímku. Rozlišení 42 miliontin obloukové vteřiny. A
asi bych neříkal obloukové sekundy, aby to bylo v pořádku. Pracoval na vlnové délce 1,3 mm. Hmotnost byla zpřesněna na 6,5 miliardy hmotností sluncí. Je to největší známá černá díra. Horizont té černé díry je 20 miliard kilometrů, 135 astronomických jednotek. A přístroj, který to pořídil, se nazývá Event Horizon Telescope. A bylo to spojení 8 přístrojů, z nich jsme si představili Atacama Large Millimeter Array. Apex je vlastně jeden z nich. IRAM je španělský radioteleskop 30-metrový, James Clerk Maxwell teleskop, South Pole teleskop a další. Tady se pak díváme na docela zajímavou záležitost. Uprostřed je numerická magnetohydrodynamická simulace, co by se kolem té černé díry mělo dít, jak by to mělo vypadat. Toto říká teorie, jak to bude vypadat. Takovýto snímek byl pořízený tím Event Horizon Telescope. A takhle to dopadne, když tu numerickou simulaci rozostříte. Takže ten souhlas teorie a toho snímku je nad očekávání dobrý. Dosáhlo takovéto rozlišení, že se vyfotografovala vlastně bezprostřední okolí černé díry, která je neskutečně daleko, ale která je zase velmi hmotná. A teďko si vemte, jak se kolem toho tajnůstkařilo. Ona se připravovala mezinárodní konference v Washingtonu. Říkalo se, že tedy tam bude zveřejněn přelomový snímek. V podstatě prosáklo, že to bude snímek černé díry, nevědělo se které. A ten kolektiv, který se na tom podílil, to bylo 200 lidí. Těch 200 lidí bylo zavázáno mlčenlivostí a nikdo z nich neprozradil, co se vlastně chystá a co oznámí v ten den té konference. Bylo to krásné napětí, kdy jsme si typovali, jestli to bude ta černá díra v centru galaxie, nebo ta černá díra, tedy M87, ta největší. A média úplně šílela, protože ty byli napjatý, chtěli o tom psát a nikdo nic jim neřekl, jo. No a v tu chvíli na Facebooku zveřejnila doktorka Katie Bowman snímek, jak sedí u počítače u toho obrázku černé díry, to, co se nutně muselo stát, že jo. A média se vrhla na tuhletu nešťastnou dívku, udělala z ní přes noc hrdinku století. V podstatě napsal, že ona všechno objevila, celý ten snímek udělala. Ještě to bylo krásně genderově načasované, že byla žena. A výsledek tedy byl naprosto šílený, protože těch 200 ostatních jakoby vůbec neexistovalo, nebo 199, kde se psalo o Katie Bowman, o tom, jak ona objevila a vyfotografovala černou díru a udělala algoritmus, který umožnil to zpracovat. Pravdou je, že to byla doktorská studentka, která byla členkou toho týmu a dělala algoritmy pro zpracování takovýchto snímků.
Ale také je pravdou, že ten její algoritmus nebyl vybrán ve finále, takže bylo to uděláno jiným algoritmem nakonec. Co dělá děvče dnes nevím, jestli chodí kanálama nebo jestli ještě pracuje ve vědě, ale je to teda poslední snímek mé prezentace. To je vlastně jediná z těch 200 lidí, která poučila tu mlčenlivost a odskákala to teda fantastickou týdnem slávy ve všech médiích. Pojďme jí zbuchlat. Děkuji za pozornost. Možná, že bychom mohli přisvítit trochu. Já se pokusím. Skoro to tak vypadá. Já myslím, že telepatie, máte přístroj v ruce. Tak můžete se ptát? No určitě. Černá díra, ty tak odnáš pohledí i světlo. Proč teda dochází? Jste vysvětloval, ty výtrysky, ty nejsou z černé díry, ty jsou zakryty. To je okolí, ano. Okolí to je. Samozřejmě černá díra sama nikdy nezáří, nesvítí, to okolí svítí. A neustále přibývá. Tak to je ta otázka. Tady je možné a docela pravděpodobné, že jsou černé díry, které strávily už všechno kolem sebe a to jejich okolí nesvítí, pak my ale nevidíme. My černé díry, které pozorujeme, pozorujeme právě proto, že v jejich okolí jsou ty akreční disky, výtrysky, kvůli tomu je vidíme. Nejčastější černé díry, které sledujeme, jsou černé díry hvězdné, které jsou součástí dvojice a z té jedné hvězdy přetéká látka na tu černou díru a tím je tam neustálý přísun látky, který dělá ten akreční disk po obrovskou dobu. Takže pokud je černá díra součástí dvojhvězdy nebo nějakého systému, který tam přináší hmotu, tak ji budeme vidět velmi dlouho. Ale samotná černá díra, ideální, která by neměla kolem sebe žádnou látku, vidět nebude, ale přesto bychom se o ní dozvěděli díky jiným hvězdám, které kolem ní obíhají. Ona gravitačně působí na své okolí nadále. Děkuji. Prosím. Tak mě by zajímalo, kolik bylo vůbec času na to ten snímek udělat, protože jak se Země otáčí, tak nikdy nemíří k té černé díře celá soustava těch teleskopů. To znamená, on vždycky nějaký uteče za horizont. Mm-hmm. To je jedna otázka. A pak to opravdu měli všichni ty ozařovače na 1,3 mm, někdy 200 GHz, nebo kolik to je schopný měnit tu frekvenci, nebo mění ten fakticky ten ozařovač v tom ohnisku svýt? Tak většina radioteleskopů je schopná pracovat v obrovském rozsahu vlnových délek a z toho signálu zachyceného se vybírá to patřičné okno, teprve filtrem. Takže oni to filtrovali na těch 1,3 mm plus minus nějaký, aby to bylo nějaké pásmo. A co se týče toho fotografování, jednak tady to fungovalo jako obří interferometr, kde se ty snímky pořizovaly současně těmi částmi sítě, kterými to šlo. A jednak se skládaly ty snímky i z různých období. Celkově to fotografování trvalo zhruba 10 dní. Takže se zpracovávaly vlastně snímky, které nebyly úplně synchronní. Jo, ještě teda jeden dotaz. Nebylo tam Grónsko, ale určitě vím, že tam je nějaký teleskop 32 metrů, kde jsem se byl podíval. Grónsko tam nebylo, z jakýž důvodu nevím. Může být, že ten radioteleskop třeba nemá tak dobře propracovanou plochu a že není schopen jít na těch 1,3 mm. Jo. Protože na to, aby radioteleskop mohl fungovat na milimetru, tak musí být velmi dobře opracovaná, dejme tomu na desetiny milimetru, ta sběrená plocha, což ne všechny radioteleskopy splňují. Že může to být radioteleskop, který funguje v centimetrové, decimetrové oblasti. Ona většina radioteleskopů, přiznejme si, která se historicky postavila, byla postavena pro vlnovou délku 21 cm, což je typická vlnová délka přechodu vodíku mezi situací, kdy jádro a elektron mají souhlasný spin a jádro a elektron mají opačný spin, tak ten energetický rozdíl je 21 cm a je to typická čára, na které září mlhoviny a vlastně to mezihvězdné prostředí. Takže když se staví radioteleskopy
tak většinou třeba ten Lovell radioteleskop Jodrell Bank, ten je vyloženě šitý na míru na 21 cm a ty nepotřebují tu milimetrovou oblast, nepotřebují mít tak dokonale udělanou tu plochu. Může to být případ toho Grandského radioteleskopu. Mě zaujala jedna věc, proč se ta černá díra tváří jako disk a nepůsobí na všechny strany stejně jako koule. Tak to je tím, že ve vesmíru vlastně nemáme ty ideální Schwarzschildovy černé díry, kdyby vznikla kulička, nerotující kulička, všechny hvězdy rotují, ze kterých vznikají černé díry a mají preferovaný směr rotace a kolmou rovinu. A i ty galaktické černé díry, taky galaxie se otáčejí, že ten akreční disk vzniká vlastně v rovině rovníku toho objektu kolmo na osu rotace. Prosím. Já bych se zeptal na tohle, oni vůbec první objekty, kde se předpokládala existence černých děr, byly kvasary. A teď, když se zjistilo, že černá díra je vlastně v centru každé řádné galaxie, jaká je teď vlastně hranice nebo rozdíl mezi kvasarem a v uvozovkách obyčejnou galaxií? Ten rozdíl je v podstatě zanedbatelný. Kvazary nazýváme objekty, které jsou v kosmologických vzdálenostech, kde to je daleko třeba miliardy světelných roků, tak tam už hovoříme o kvazarech, protože vlastně jsou to galaxie v těch zárodečných fázích. Tím, že to světlo k nám letělo třeba 4-5 miliardy roků, tak to nejsou současné galaxie, jsou to vlastně zárodky galaxií, ta jádra jsou obnažená a je to tam velmi dobře vidět. Čili kvazary nazýváme ty vzdálené objekty, ty blízké galaxie, jako je třeba ta M87, tam tomu kvazar neříkáme. A ještě ta terminologie teda není úplně dneska jednotná, protože jak jsme se dívali, jak taková černá díra vypadá, tak já uvidím něco úplně jiného, když se budu dívat ve směru toho akrečního disku. Úplně něco jiného, když se budu dívat ze šikma, to vidím vnitřní část toho akrečního disku, a úplně něco jiného, když budu mít štěstí a dívám se ve směru toho výtrysku. Takže ve směru toho výtrysku, když se díváme, tak jsou nazvané blazary, když se díváme šikmo, jsou to kvazary, a když se díváme hodně šikmo, jsou to Seyfertovy galaxie. Takže je to jedno a to samé, je to jeden ten týž objekt, ale jak to dopadne, to záleží na tom úhlu pohledu, odkud se díváme. Mě zajímalo, když jste zmínil, vlastně, co se děje s tou hmotou, když se teda hroutí, dosáhne toho horizontu událostí. To znamená, že dochází k nějaké narušení té atomární struktury hmoty, dochází k nějakým přechodu do plazmy teda. A pak máme nějakou informaci, co se děje dál, nebo... Tak tady je několik věcí, které bych tomu chtěl říci. To plazmatické skupenství, to se týká toho akrečního disku, to je vně černé díry, to je látka, která se zahřála, ionizovaly se atomy a vzniklo plazmatické prostředí. To, co padá do černé díry, ono to vypadá pro vnějšího pozorovatele tak, že vlastně v okamžiku průchodu tím horizontem, proto jsem taky říkal horizont, vy ten objekt dál nevidíte, že jo, nevidíte za horizont, ale co se s ním děje, to nevíme. A dokonce tedy lidé si představují, jak něco padá do černé díry a co divného tam bude, co se bude dít při tom průchodu tím Schwarzschildovým poloměrem, tak ono to tak není. To Schwarzschildovo řešení je řešení pro vnějšího pozorovatele. Čili my musíme mít skolabovaný objekt, dejme tomu Slunce, stiskneme do těch 3 kilometrů a venku, když budeme házet věci dovnitř, tak nám na těch 3 kilometrech zmizí a dál o nich nebudu nic vědět. Jo? A kdybych se já vydal sám teda prozkoumat, co se tam děje, tak bych měl u toho Slunce smůlu, jo? Protože na mý nohy, třeba po nohách bych tam padal, tak na mý nohy bude působit větší síla než na moji hlavu. A když si vezmete pevnost kostí, tak ono mi to škubne už 250 km od té černé díry, takže já se nic nedozvím. Jo? Ale to je ta černá díra hvězdná. Ale kdybychom ten experiment prováděli s těmi galaktickými, o kterých jsme se tady bavili, který mají miliony a miliardy sluncí, tak tam tyhle ty slapové síly jsou zanedbatelné. Dokonce i hustota je velice nízká. A tam ten člověk, kterýho bychom tam poslali dovnitř, aby to zkoumal, tak prolétne tím Schwarzschildovým poloměrem, aniž by viděl něco zvláštního. Pro něj to bude normální volný pád, uvidí dál všechno, on vůbec nepozná, že vletěl do černé díry. Ale ten vnější pozorovatel ho neuvidí a on nebude schopen komunikovat s tím vnějším, takže my jako vnější pozorovatelé musíme přiznat, že nevíme, co je za tím horizontem a nemáme šanci se to dozvědět nikdy. Takže
což je smutný, ale jak to říkal kdysi pan prezident Klaus, ten to říkal velmi, velmi často novinářům, že to je špatně položená otázka. Tak fyzikové se tomu vyhýbají, kvůli Klausovi, ale tohle je jedna z mála špatně položených otázek ve fyzice, na kterou my vlastně odpověď neznáme a nikdy se ji nedozvíme. Protože musel bych tam skočit, ale pak už to nezdělím tomu venku. Prosím. No, Romu, navážu to, na tohleto, ale přece teoreticky... Já jsem myslel, že na Klause. Teoreticky se dá přece nějak předpovědět, co se tam bude dít uvnitř, asi tak. Jo, samozřejmě máme předpovědi, které jsou dány obecnou relativitou, že ta látka padá do toho centra, tím je hustší a hustší a v tom centru je singularita s nekonečnou hustotou a takovýhle věci. Jenomže samozřejmě, že každý ví, že žádný nekonečnou přírodně neexistuje, že to je selhání té teorie. Nepochybně tam musí docházet k nějakým kvantovým procesům, které zabrání tomu pádu do té singularity, ale my tu kvantovou gravitaci neznáme, my nemáme odpovídající teorii, čili my nevíme, co se tam děje, vychází nám nekonečno, to víme, že je špatně a jak to je doopravdy nevíme. Máme třeba takzvanou smyčkovou gravitaci, která si představuje, že gravitace je skutečně zakřivení času a prostoru, tak jak říkal Einstein, ale že kdyby jsme šli na malé škály, tak ten prostor začne být zrnitý a sám kvantovaný. A ta kvanta toho zrnění se nazývají smyčky, ty smyčky vytvářejí cosi jako spinovou pěnu a ty smyčky jsou fantasticky pružný. A podle této smyčkové gravitace, když někde vznikne černá díra, tak to letí do toho centra, teď se vzniká ta extrémně hustá, horká látka, ale až to dojde někde na úroveň těch smyček, tak ty jsou pružný, zase to odrazej a za mnoho miliard roků ta černá díra zase se rozplyne a ta látka vylítne ven. Tohle říká smyčková gravitace třeba. A když se počítá pro takový průměrný černý díry, kdyby ta látka už mohla lítat ven zase z nich, tak ono to vychází, já nevím, nějakých 15 miliard roků. No, takže ten vesmír je starý 14, tak už bychom třeba některý mohli vidět, jak, a nevidíme zatím nic. A jiná teorie zase říká něco jiného, čili tohleto, ani bych snad se neodvážil říkat teorie, to jsou vize, jak by to mohlo vypadat. My nemáme odpovídající teorii. My víme, že za ten horizont prostě nevidíme. A co se tam děje, netušíme. Musíte se zeptat ještě jedno? Jo, určitě. A kdyby tahle ta černá díra, co jsme teda vyfotili, nebo ten, to její okolí, protože nevyfotili jsme černou díru, byla místo černé díry, která je ve středu naší galaxie, cítili bychom tady nějaké realistické efekty? Nebo by byla furt ještě dost daleko? To je daleko, ta černá díra naše 26 000 světelných roků a tam je nám celkem jedno, jestli jsou tam 4 miliony nebo 4 miliony. Jako samozřejmě ta galaxie naše by musela být větší, že jo, s takovou hmotností. Měli bychom rychlejší oběh kolem centra Slunce, takže Slunce by oblétlo kolem toho centra té galaxie rychleji. Ještě zaujalo, když jsme se bavili o velké část vesmíru, když jste zmiňovali, že ty galaxie tak jako proplouvají tím vesmírem, a já jsem si vždycky spíš představoval, že tak jako od nás plynou pryč. To je vysvětlení teda působení gravitace, nebo je na to i nějaký jiný? Oni ty vzdálené galaxie od nás plynou pryč, ale ty blízký jsou gravitačně vázané do těch struktur, jako je třeba ta Laniakea, jo. A tyhle ty blízký, ty teda, tam se to prolíná, tam se to mrcasí, tam se to spojuje. Samozřejmě nikdy se nespojí žádná galaxie od nás z galaxií skupy vlastně Bereniky. To je tak daleko, že tam už převládá ten kosmologický tok a tam to nejde. Ale pro ty blízké galaxie to možná... To je vždycky v rámci toho pasu. No. Určitě. A jako já nevím, jestli je propracovaná nějaká evoluce černých děr, teda těch galaktických. Pravděpodobně začíná nejprve galaxie se skupovat dohromady a vzniká černá díra vnitř, nebo je černá díra, která na sebe... Přesně udeřil řečíček na hlavičku. My tohle to víme u hvězdných černých děr. Tam je hvězda, dojde palivo, zhroutí se do černé díry, tam je to jasný. U těch galaktických nevíme přesně, který scénář je správný. Jestli byla černá díra na začátku, mohla by být třeba i z temné hmoty, z něčeho vzniká, postupně na sebe nabalovala látku a tak vznikala ta galaxie. A nebo jestli je to obráceně, že v těch galaxiích byly malé černé díry, které se spojují, pak se spojují ty galaxie a vznikají ty obře, nevíme. Nevíme, to je jedna velká neznámá. Ptáte se na správné otázky
Ale neznáme na ně odpověď. Ale je vidět, že uvažujete jako většina fyziků. Tak zeptám se ještě naposledy odpověď. Protože někdy se taky píše, že střed galaxie vlastně něco tam je, jo, a my to nazýváme, a občas se píše, že my nevíme, jestli to je černá díra, nebo ne, ale když takováhle hmotnost, tak co jiného by to taky mohlo být? Já si myslím, že toto víme teda prokazatelně, protože i tím, že známe už teď objekt té hvězdy S2 kolem toho centra, my přesně známe hmotnost toho objektu, je to 3,6 milionů sluncí, přesně známe rozměry, ze kterých přichází ten signál z toho akrečního disku. A nemůže to být nic jiného, je to prostě pod Schwarzschildovým poloměrem než černá díra, takže neznáme jiný fyzikální mechanismus, který by dělal to, co se děje vnitru naší galaxie. No, ono je ta otázka soutěžní, byla taky v tom taková neurčitá. Já nevím, já jsem neslyšel svou soutěžní otázka. Jaká byla soutěžní otázka? No, ptal jsem se, jak se ten zdroj radiového záření v centru naší galaxie jmenuje, jak se mu říká. No. Já jsem se tam vyjádřil, že se je pravděpodobně obří dírou, ano. Takže pravděpodobně skoro určitě. No. Já jsem říkal, že jsou hvězdí Střelce a kdo je latinsky vzdělán, jsou hvězdí Střelce Sagittarius, takže ten objekt se nazývá Sagittarius A. A je tam ta hvězdička u toho, co to znamená? Sagittarius A hvězdička. Jo. Sagittarius A je rozlehlý zdroj rádiového záření z centra galaxie a pak v něm je ještě bodový zdroj. A ten bodový zdroj je Sagittarius A hvězdička, to je ta černá díra. To je ten bod, ta hvězdička. No, to je bodový zdroj. Prosím. Chtěl jsem zeptat ještě na jednu věc. Když už tady byla zmíněna ta temná hmota, poznalo by se nějakým způsobem, kdyby do černé díry padala temná hmota, zářila by třeba taky nějak, nebo vytvářela by nějak? Ne, temná hmota zásadně nezáří. Kdyby zářila, tak ty jsme dávno chytli a jsme spokojeni a šťastní. Temná hmota jsou nějaké částice, které neinteragují elektromagneticky, či rozhodně nezáří. Ale poznali bychom to. Tím, že by ta temná hmota padala do černé díry, třeba ve větším množství, tak roste hmotnost té černé díry. A když roste hmotnost té černé díry, tak roste zakřivení časoprostoru kolem a projeví se to na oběhu těch objektů kolem. Že my to poznáváme z gravitační interakce do okolí. Ještě jednu věc. Když jsem viděl to video, kde byly ukázány ty antény, kde byla nejdříve ten centrální část a pak vyběhla do spirál, tak mě to uspořádání těch antén v té centrální části připravilo tý chaoticky a pak teprve ty spirály měly nějaký tedy uspořádání. Mělo to nějakou logiku, ta centrální část? No, ta centrální část má logiku zejména pro sběr dat, že ty antény dipolové jsou prostě v jednom místě, ty antény, co jsou mísy, jsou v dalším místě, aby se to zpracovalo jednotným způsobem. Ono vůbec ten sběr dat na takovéto vzdálenosti, to je neskutečná alchymie. A jak říkám, že každý vědecký projekt posouvá lidské technologie vždy kupředu, tak Squarekilometer Array nás posunul ještě dříve, než vzniklo, protože první, co se muselo vymyslet, byly nové kompresní algoritmy na rozsáhlé soubory dat a posunul to informační technologie, ještě než vůbec ten projekt začal být odstartován. Čili to, že to tam v té centrální oblasti je rozdělení do těch tří fleků, je vyloženě záležitost zpracování dat. Spíš jo, to, že oni byli jako rozhozený, jak by někdo byl na tom poli, že nebyl nějaký systém v tom, nějaká sáhřadnice. Asi tohle to nevadí. Ono, čím víc chaosu, tím asi lépe, protože tam budou pokryty všechny směry. Že? Jakmile uděláte nějakou pravidelnou síť, no tak budete mít preferovaný směry, ve kterých máte perfektní rozlišení, a jdete směry, ve kterých je žalostný. Že čím chaotičtější, tím lepší. A na těch velkých vzdálenostech to už nemůžete udělat, protože tam budete mít velký vzdálenost mezi těmi teleskopy, tak tam se dělají ty spirály, aby mezi dvěma různými teleskopy z různých spirál ty úhly byly všechny možný zastoupení.